členy panelů a moderátorem, já teď předám slovo, bude Daniela Růžičková, která v Národním pedagogickém institutu vlastně stojí v čele těch malých revizí, čili to, co teď děláme v oblasti revize RVP, v oblasti informatiky a ICT. Daniela. Dalším hostem je Jan Kozebauch, ředitel základní školy Kraslice v Karlovarském kraji. A třetím diskutujícím je Tomáš Řebíček, zástupce ředitele a ICT koordinátor základní školy Lesní v Liberci. A čtvrtým je pan Rado Pitner. Předávám vám slovo. Tak děkuji, dobrý den. Já jsem moc ráda, že hosti přijali pozvání. Teď tedy, Rado, po vašem příspěvku možná trochu sestoupíme od systémové změny, aspoň v mých očích, k menšímu problému, což je lepší vždycky, a to jsou ICT revize. To mi připadá, že na začátku, když jsme s nimi začali v roce, nevím, před rokem 2020, a potom, když vyšel nový rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, tak se to jevilo jako velký problém, komplexní problém, komplikovaný problém, téměř neřešitelný problém, ale máme za sebou dva roky a ne, že by to už nikde problém nebyl, ale postupně se s tím školy vyrovnávají a ráda bych se, pozvala jsem si hosty, dva zástupce z vedení škol a rada, kterého jsem poprosila, aby případně vstupoval do diskuze a glosoval ze svého pohledu to, co tady zazní. Moje první otázka proto bude úvodní a jednoduchá a zeptám se nejdřív Honzi, potom Tomáše na to. V tom roce 2021, když vyšly nový rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, aktualizovaný v digitální oblasti, jestli pro vás to byla velká změna, jestli vás zaskočilo, kolik těch věcí tam je, jestli jste museli ve své škole hodně věcí měnit tou změnou, protože, a tady je potřeba zdůraznit, byla to první změna, kde se ta oblast ICT od vzniku toho rámcového vzdělávacího programu v roce 2005 udála. Tedy svět se od roku 2005 do roku 2021 poměrně dost změnil v oblasti digitálních technologií. A zajímalo by mě, jak to probíhalo, respektive ptám se, jak jste na to reagovali ve škole, jestli pro vás to byl velký skok, nebo už jste nějakým způsobem s tím pracovali dřív. Honzo. Halo? Ta změna, ona přišla v době, kdy přicházely tak obrovské změny, že ta změna nebyla tak veliká. Protože my jsme, to bylo v době vlastně, když končil COVID, kdy my jsme se rozhodli, že zaimplementujeme ty nové změny, které byly s tou revizí ICT spojeny. Takže končil COVID a my jsme i v té době předtím už věděli, že naše ŠVP, nechci to říkat, že nestojí za nic, ale prostě je hodné nějakého našeho vnitřního zrevidování. Takže jsme začali pracovat na celém novém ŠVP a do toho jsme se dozvěděli o tom, že vlastně už můžeme do toho zaimplementovat tu revizi ICT. Takže nedávalo smysl předělávat celé ŠVP a pak čekat, že ho po dvou letech budeme zadělávat znova. To je technická věc. O to nám to jakoby nahrálo, proto my jsme se dostali mezi ty první školy. Ale to, co nám ještě v tom pomohlo, aby jsme si jako změnili ten pohled na to, bylo ta covidová doba, kdy jsme najednou zjistili, že v tom ŠVP, vlastně možná i v tom RVP je spoustu věcí, které vůbec není potřeba probírat. Které opravdu jsou nějakým způsobem tam natažený nějaký dlouhodobý balast, který jsme z toho, jakoby z toho našeho ŠVP vypustili a vlastně jsme tam zapracovali ty digitální kompetence, tu novou informatiku. Takže my jsme na tom pracovali celý rok to probíhalo a musím říct, že jsme i v počátku podcenili trošičku, ono to přináší dvě věci, vlastně to zrevidované, ta zrevidovaná informatika, to ICT, a to je vlastně ten nárůst dotace pro tu informatiku, změna obsahu té informatiky, což je takový asi nejčitelnější, to je ten jednoduchý problém, kdy tam stačí ten jeden expert, který řekne, jak to má být,
Ale ten druhý problém, který to nese s sebou, je ta digitální kompetence, což je takový, najednou se to týká všech a netýká se to nikoho, a to byla ta věc, kdy jsme potom začali trošičku na tom pracovat díl. Takže my jsme to rozjeli jakoby dvouproudově a ta první věc, kdy jsme to rozjeli, byla ta informatika. Tam jsme se měli o koho opřít, tam jsme měli toho experta, který to dělal a byl schopný vlastně i v průběhu, byla ta paní učitelka schopná v průběhu vlastně nabalovat ty další lidi, kteří se tím zabývali. A ta druhá věc vznikla potom s tím zaváděním té digitální kompetence do těch ostatních předmětů. Já možná, že se k tomu dostanu. No, ano, ano. Tome. U nás ta situace byla asi dost obdobná, jak říkal pan ředitel. My jsme byli škola, která vlastně byla pilotní, když se zavádělo to RVP v roce 2005, takže ta realizace s nějakou změnou ve škole a přípravě vlastně nového dokumentu už nějaká byla. A trochu výhodu jsme měli v tom, že tu novou informatiku, která a tady také padlo takový jako jednodušší problém, tak u nás to bylo obdobně. Vlastně jak já, tak ještě kolega zástupce informatiku učíme jeden na první, druhým, na druhém stupni. To znamená, stejně jsme vlastně už část toho obsahu, který byl nový, vlastně měli zařazený v tom vzdělávacím programu, takže u nás toto nebyl tak velký problém, ale tak jako myslím, že na všech školách v České republice to, aby naši učitelé v jednotlivých oborech skutečně správně rozvíjeli digitální kompetence a využívali ty technologie, které se prostě mění pod rukama, tak si myslím, že to je výzva úplně jako jiného kalibru. A i u nás je to věc, kterou se potýkáme a myslím si, že budeme určitě ještě dlouhou dobu tak, aby to opravdu bylo na úrovni takové, že to adekvátně rozvíjí a podporuje tu znalost vlastně žáků v této oblasti. A možná ještě řeknu, jak jsme na to šli. My vlastně jsme se snažili kombinovat, jak řekl tady pan Rado, takový ten starý a nový systém, tak já jsem v tom starém systému leckdy taky existoval, ještě to možná zmíním, ale snažili jsme se na začátku vlastně při té změně si opravdu na to dát dostatek času, snažili jsme se na to reagovat, řeknu minimálně s 3/4ročním vlastně předstihem a všichni aktéři vlastně širšího vedení z řad učitelů jsme se k tomu sešli a dělali jsme takovou tu klasickou lístečkovou metodu, kdy jsme si prostě popisovali, na co nezapomenou, co je důležité, co to přinese dětem, co to přinese učitelům, jaká to má rizika, že nesmíme zapomenout na rodiče, co pro koho udělat, jakým způsobem vyrovnávat vlastně nějakou jako letovou hladinu těch informací pro všechny ty skupiny a mít to správně vlastně vydiskutované. Takže vzniknul jakýsi jako akční plán, podle kterého jsme vlastně postupovali při tom, když jsme zaváděli teda revidované RVP z roku 2021. Ale přesto, že to zavedené máme, tak si myslím, že to je ještě běh na dlouhou trať, protože to neustále vyhodnocujeme a stejně měníme a upravujeme podle našich zkušeností. Ale předpokládám, že vy, co jste ze škol, to tak máte asi velmi podobně. Děkuju. Já jenom jsem chtěla připomenout, že ta aktualizace rámcových vzdělávacích programů proběhla v únoru 2021 na základních školách, v září 2021 na gymnáziích a letos v září v rámcových vzdělávacích programů pro střední odborné vzdělávání. Tedy vlastně jak základní, tak střední vzdělávání tedy má za sebou tyhle změny a protože mezi základkami a odbornými školami jsou 2 roky, tak my vlastně letos zažíváme spolu třeba s kolegyní Evou Fanfolovou, se kterou děláme webináře pro vedení, teď jako první vedení středních odborných škol, to, co jsme zažívali se základními školami v roce 2021 a jsou to otázky typu, vlastně reaguju na to, co říkal jak Honza, tak Tomáš, typu naši učitelé to nikdy nezvládnou, češtinář nikdy nebude umět pracovat s textovým editorem, máme staré učitele, ty vůbec technologiemi pracovat nebudou. A my vidíme, tak jak, ne že by na základkách to všecko šlapalo a bylo to ideální a skvělé, ale vidíme, jak se možná nemění úplně rychle procesy, ale to nastavení mysli u základních škol už se proměňuje směrem k tomu, že ano, dobře, tak nějak bychom to udělat měli. Už to není to odmítání z paniky, co to sem chodí. Včera, předevčírem, byl dotaz na webináři středních škol, jak to udělat, když celý sbor je vlastně úplně jako starý a neschopný se učit s digitálními technologiemi. Nelžu, takhle.
tak těžko odpovědět na to, tak se říkám, tak se ptejte se, s čím odcházejí vaši absolventi do života a na trh práce a přemýšlejte o tom, co jiného říct. Tak jednoduché to není. Tady jste slyšeli, že i školy, teď jenom možná glosovat, obě školy jsou přibližně stejně velké, jestli se nepletu, máte 21 tříd obě školy? 19? Tak to jsem, 19, tak špatně jsem to spočítala, ale dívala jsem se. Kraslice jsou v Karlovarském kraji, ne tak daleko od hranic s Německem, je to tak, ze Šelesní je v Liberci, jak jste slyšeli, tedy ve městě, ale jsou to přibližně stejně velké školy. Úmyslně jsem vybrala školy, které nejsou v Praze, abychom reakce, no jo, pražské školy, ty se mají, trochu odrazili. A moje druhá otázka na vás ještě, a pak poprosím Rada o slovo, ale na vás je, jak vůbec sledujete, co se děje okolo, kdo v té digitální oblasti tohle řeší u vás, jak to řešíte vůbec ve škole, abyste byli jako na tepu doby, tedy jestli jste máte pocit, že jste na tepu doby. Já si myslím, že na tomhle poli nejde být na tepu doby, ale být co nejméně za tepem doby asi, tak se snažíme. Já jsem tady zmínil vlastně, že se jedná o ty dva procesy, o tu informatiku a o tu digitální kompetenci. A to, říkám, tu informatiku, to se nám povedlo nastavit, šlo to od začátku, všichni to přijali, s tou digitální kompetencí to bylo horší. A vlastně my jsme ji tam technicky zandali do toho našeho ŠVP, věděli jsme, co to asi znamená, ale horší to bylo implementovat. A asi po nějaké době, delší, po půl roce jsme zjistili, že teda se nám to moc nedaří, takže byla čas se jakoby zastavit celá škola a říct si, co musíme jako udělat pro to, aby jsme to tak udělali. A teď jsme si připravili, já se omlouvám za tu dehumanizaci, jako, ale ten finální produkt naší školy, toho deváťáka, když jsme si představili a řekli jsme si, tak my tady produkujeme nějakého deváťáka a chceme, aby pod tou krustou toho znuděného teenagera byl člověk, který umí vyhledat si význam řádu digitálně, samozřejmě odjezd svého vlaku, umí si přeložit text, umí si vyhledat slovíčka, když píše něco, umí to udělat moderní metodou. Není to člověk, kterého vychováváme, který umí vypisovat složenku, protože my nechceme přece, aby náš absolvent teďka školy byl ten, který si vypisuje složenku, protože on to nikdy v životě nebude potřebovat, proč bychom to učili. Ale bude to člověk, který si bude umět v tom normálním, já vždycky používám ten případ, umět vypsat životopis tak, jak má být. To znamená, vypsat životopis v nějaké elektronické formě, tak, aby to i vypadalo, protože jeho to bude prezentovat a uměl ho elektronicky odeslat, aby tam neměl chyby, aby uměl využít ty nástroje, které k tomu potřebuje. Aby uměl číst z grafu, aby ten graf uměl vytvořit pomocí nějakých elektronických nástrojů podle něčeho. A to jsou vlastně tyhle ty dovednosti, které jsme se zamysleli, a dostávají se nám do toho předmětu. Takže my jsme si s těmi učiteli všemi sedli a teď jsme si řekli, co asi tak se v tom našem životě, přestaňte přemýšlet o tom ŠVP, o tom, co je učíte za ta témata, ale ten váš předmět, jak se realizuje v tom běžném životě. Co se změnilo u toho normálního člověka. Všechny ty věci, které jsem tady vymenoval, jsou, že ty lidi už dneska dělají elektronicky. Jo, nikdo už nejde na nádraží a nekouká tam na takový ty otoční válce, kdy mu jede ten vlak. Každý si to nacváká do toho mobilu. A tam je třeba si říct, a kdyby toto dítě mělo umět ve čtvrtý třídě, v pátý třídě, ano. A pak je potřeba, ale aby jsme to naučili my, ty děti, už v této době. Takže takhle my jsme se zastavili a vlastně ty učitelé si museli celou tu věc zreflektovat a říct si, kde oni to do té výuky dají. Takhle aspoň já jako nahlížím i jako moji kolegové na tu digitální kompetenci v těch ostatních předmětech. A můžu Honzo se zeptat, kdo je ten jako hybatel? Různě? Nebo vy, váš ICT metodik? Kdo tam jako to upozorní na to třeba? Na strategickým rozhodnutí, jako že to budeme dělat, jsem to byl já. Co mi zbývalo a co jako, asi kdo jiný by to měl být. Ale potom vlastně, protože ne každý ten učitel je na to připravený a vlastně i ty učitele se na to musí sami připravit, tak my máme ve škole zavedené samoučící se skupiny, kde se učitelé scházejí podle tématu, která si zvolili a scházejí se vlastně každé 3 týdny a vždycky si něco připravuje. A
tím, jak se o tom mluvilo a vždycky někdo přišel jakoby s nějakou myšlenkou, co kam zařadit, tak vlastně sami učitelé si jako i zavedli, že by chtěli udělat digitální kompetence jako hnízdo. Takže a dokonce jsme jednu dobu měli dvě paralelně, protože to bylo plné a tam jakoby tím koordinátorem toho byla naše ICT metodička. Mm-hmm, děkuju. Takže vlastně to bylo na žádost učitelů. To je ideální situace, řekla bych. Tomáši, jak je to u vás? Jak vlastně se s tím vyrovnáváte vy? Jak to u vás chodí? A kdo je hybatelem? Já teda tuším, že trochu vy, ale... Já to možná rozdělím na dvě části. Hybatele si nechám asi nakonec. A to první, snažili jsme se vlastně obdobně, jako říkal pan ředitel, a taky zvedáme to téma, jakým způsobem vlastně proměňovat tu výuku, protože to mně přijde být vlastně zásadní. A vlastně jak jsme na to šli, já už jsem o tom někde mluvil, ale klidně rád to opakuji, vybrali jsme si takové, řeknu, ty učitelské špeky, takové ty důležité věci, co učíme v těch jako různých předmětech od první až do deváté třídy. Zeměpisáři mají Mohorovičičovy plochu nespojitosti, máme různé stvoly, pestíky, máme velké množství jako různých reakcí, halogen derivátů, které učíme na základních školách a podobně. A udělali jsme si z toho takový test pro naše učitele, který jsme vlastně položili z učiva od první do šesté třídy. A to byste se divili na ty reakce nás, vlastně našeho sboru na to, což pochopitelně, když to bylo téma toho druhého, tak tam bylo no takový blbosti, jak to někdo může učit. Že? Ale když se tam objevilo to, co vlastně ten samotný kolega, tak to začal obhajovat, tak to bylo takové jako vtipné. A pochopitelně. A snažili jsme se s tím jako ukazovat, jestli to jsou skutečně ty věci, které jsou jako nezbytné k tomu, které na té jako základní škole se mají dít. A co jsme dělali ještě znovu pro to, aby jsme podpořili takovou tu proměnu toho vzdělávání, tak snažili jsme se ty lidi vyvážet vlastně do firem, třeba do Škodovky se nám podařilo vyvést vlastně sbor nebo prostě do dalších firem a ukazovat, jak se opravdu proměnil ta práce těch lidí, jo, jakým způsobem už je tam zastoupená jako automatizace, digitalizace a že vlastně z toho vyplývá, že už jsou potřeba úplně jiné dovednosti těch lidí, kteří tam jsou nezastupitelní, ale je zkrátka potřeba, že ta doba se proměnila a je na to potřeba reagovat. A pochopitelně můžeme to těm učitelům říkat, ale jak všichni sami dobře víme, toto velmi často nefunguje, takže jsme se na to snažili jít vlastně touto cestou. A na to téma toho hybatele, já k tomu mám jako velký respekt. Snažím se tím, řeknu jako lídrem v téhle oblasti být sám, ale tím, že zároveň jsem se věnoval jako správě systému, tak to znáte. Jo. Naučíte se spravovat 98, 2000, XPčka, jedny Windowsy, druhý, tenhle Linux, tamten. A víte, sám si říkám, jestli to vlastně ještě vůbec stíhám jako všechno sledovat a jestli mi vlastně neujíždí vlak a jestli vlastně už jsem jako nějak nezestárnul v tom školství a už mi to dává jako hodně zabrat. Ale snažím se být tím hybatelem, snažím se sledovat ty trendy, které přichází, ale přiznám se, že už se snažím taky malinko více filtrovat a vyzdvihovat si z toho opravdu to důležité. A jsem rád, když ty děti prostě si osvojí tu dovednost a jestli si k té dovednosti zvolí tu digitální technologii jako prostředek, tak to vlastně pro mě není tak důležitý. Prostě pro mě je důležitý, když to řeknu například, že si umí naplánovat čas a jestli má diář elektronický, tištěný, nebo si to píše na ruku, prostě já chci, aby to dítě si umělo tyhle věci nějakým způsobem vlastně nastavit, ohlídat, aby vědělo, že je za to jako zodpovědné. A to je pro mě jako to důležité, takže nevím, jestli jsem Daniel odpověděl, ale... Ale rozvíjíte digitální kompetence u vás ve škole, že jo? Ano, nepíšeme všechno jenom na ruku. Jo, dobře, bez... Rado, můžu poprosit? Vidím, že jste si psal poznámky. Mám na něco konkrétně odpovědět? Dobře. Ty mám strašně veľa podnetov teraz i k tomu, čo som vravel. Ja sa zaoberám nejakým ako procesom zmeny. Jednak myslím, že ste to niekto ako povedal, že problém je v tom, jak ako možno ako riaditeľ na niektorých školách povie, ja vidím problém v tom, že problém sú učitelia. Oni majú to staré myslenie. Ja som ako progresívny, oni sa nevedia ako pohnúť. Systémové myslenie vraví jednu vec. Ak vidíte problém v niekom inom, nikdy nenájdete riešenie. Prvé, čo musíte spraviť, je pochopiť, že vy ste súčasť problému, pretože to všetko je prepojené. Zmena nikdy nenastane, ak je osvietený riaditeľ, ktorý si myslí, že potrebuje ostatných zmeniť. To už máme celkom potvrdené, máme to akože z praxe. A som rád, že ste ukázali ako príklady, ktoré hovoria teoreticky jednu vec.
ten výsledok je dôležitý, ale nie na úkor procesu. Ak vy preskočíte nejaký ako proces, ktorý musíte spraviť kolaboratívne, tak sa k tomu výsledku ako nedopátrate. My sme ale ako zvyknutí to, že jeden to urve, napíše to SVP a potom povie, vy ostatní to nasledujte. A on vlastne ako vstúpi do toho diagramu starého ako jeden líder, veľmi inovatívny, povie, a vy všetci ma teraz budete nasledovať, pretože toto je nová realita. To nefunguje. Druhá vec je, ktorá ako nefunguje, vy ste to krásne povedali, je to, že vy môžete ľuďom stokrát niečo povedať, ak oni vnímajú svet iným spôsobom, tak jediný nástroj, ktorý vám zostáva a tu je potvrdený, je vytvoriť, to voláme ako nejaký akože zážitok, ktorý im umožní uvedomiť si. To znamená, je to tá schopnosť, o ktorej som ja hovoril, vidieť. Vidieť novú realitu. A vy ste to povedali vlastne ako obidvaja. Jednak vidieť to, koho vlastne ako chcem vytvoriť, alebo čo je náš produkt, ste to nazval. To znamená, aká je moja rola nejakého učiteľa v tom celkovom produkte, ktorý ale tvoríme všetci spoločné, a to vidím v tom dialogu. A zároveň druhé, skvelý nástroj toho, že si poviem, čo vlastne učím a uvidím a som konfrontovaný s tým, že ja obhajujem svoje, ale kritizujem druhých a pritom robím to isté. A to správne vedenie toho priestoru, facilitácia, vlastne je nástrojom k zmene. Tretie, čo tu mám, je, že systém vždy funguje s opoždením a my to častokrát ako prehliadame a to je ešte ako dôsledok tak rýchlo meniaceho sa sveta, že tie zmeny prichádzajú tak rýchlo, že máme pocit, že stále musíme konať, ale ten systém on nestihne, pretože vy do neho dáte input a kým sa prejaví, tak to môže trvať a teraz ja vôbec neviem odhadnúť vzdelávací systém. Jako celý môže trvať generáciu, možno v škole to môže trvať, neviem, roky, to možno viete vy, pretože ste viac vypozorovali ten systém. A bez toho uvedomenia, že toto má nejaké opoždenie, v angličtine povieme, že sú to nejaké akože stok, to, čo vlastne ako meníme a musíme vypustiť tú vodu z tej vany, aby tam natiekla nová voda, tak to má nejakú ako prirodzenú dĺžku. A tým pádom my máme akože stále pocit, že raz sa zastavíme, naplánujeme nejaký ako konečný stav a máme hotovo a zabudneme na tom, že ono sa to zmení. My sa potrebujeme znova zastaviť, jak ste vlastne ako vraveli. Prehodnotiť to a jediné, ale čo musíme spraviť, toto je tá nová realita. My už sa nikdy nezastavíme. Tá nová realita je v tom, my sa neustále musíme zastaviť, pozrieť sa, čo sa deje, vyhodnotiť to, s vedomím toho, že pracujeme so systémom, nastaviť to znovu. A možno spravíme chybu, to my nevieme, pretože tam je neistota, ale musíme konať a musíme konať tak, aby sme tých ľudí spájali. A tretia vec, ktorá súvisí s nejakou paradigmatickou zmenou, to je strašne zaujímavá disciplína, pretože oni existujú nástroje na to, ako meníte myslenie ľudí. Jedno s tým, že vytvoríte nejaký experience, ktorý im pomôže niečo si uvedomiť. Druhá časť je, že vediete dialog, v ktorom si oni môžu uvedomiť zmeny. Je to základy nejakej terapeutické alebo sociálnej práce. Ale tretia vec je, keď sa pozriete na systém, vy budete veľmi dlho meniť myslenie ľudí, ktorí ho majú nejakým spôsobom statické. A vy sa môžete extrémne vyčerpať. A jediný nástroj, ktorý zatiaľ dobre poznáme, sú tzv. V angličtine povie agent of change, alebo change agent, nejaký akože nositelia tej zmeny, ktorí majú nový mindset. My máme ako vypozorované z nejakých našich skúseností Vašoka, že stačí 5% ľudí, ktorí majú tento mindset vo vašej inštitúcii a on je kontaminovaný na ostatných. Vy len musíte vedieť, že máte svojich ako prívržencov, s ktorými pracujete, pretože tu platí ten s námi Gandhiho narratív, buďte zmenou, ktorú chcete vidieť a vy potrebujete prinášať viac ľudí. A k tomu napadá jeden ako príklad, kde môj kamarát, ktorý je veľmi progresívny učiteľ angličtiny a využívaní technológie, sa chcel zamestnať na jednej štátnej škole v Ostrave, kde ho nezamestnali z dôvodu toho, že na tej škole je šikana. A on tak ako veľmi progresívne povedal, že na to môžeme nájsť nejaké riešenie a oni mu povedali, vy to nechápete. Tu je šikana mladých učiteľov, oni nám odídu všetci po pol roku a my vás nemôžeme zamestnať. Znamená, že to bolo absolútne ako nepochopenie toho, ako zmena nastáva, pretože odmietali ten input tých agentov, ktorí to môžu zmeniť a udržiavali sa v starom systéme. Takže to ma napadá, inak tu mám veľa poznámok pre moju prácu, takže vám ďakujem na nejaké konkrétne pozorovania a pridané nejakej teórie, ktorú ja môžem si uvedomovať cez vás. Děkuji, Rado. Vy jste připomněl jednu věc. Možná znáte některé přednášky kolegy Bořivoje Brdičky, který říká, cituje Alenku a říká tam to, co říká Červená královna, musíš běžet dvakrát rychleji, aby si zůstala na místě. Tak
to jste mi teď připomněl těmi změnami, ono to docela sedí. A ještě jedna věc se mi vybavila, vlastně jste trochu jinými slovy říkal, nebo mnohem lépe tedy, to, co někdy říkám já, protože jeden z mých přání bylo dotáhnout informatiku do škol, až budou moje vnoučata, než budou moje vnoučata do první třídy, jo. Matilda je letos prvňák, takže dobrý, to jsme dali, ale šlo o... No, teď jsem se zamyslela nad svými vnoučaty a úplně jsem zapomněla to, co... Jo, už vím. Já vlastně jsem... Moje diplomová práce na pedagogické fakultě, kde jsem byla v řádném věku, byla na téma využití počítače ve výuce. A nebudu říkat rok, jo, ale je to fakt jako dávno. A to, že tady se říkalo zastavíme, přehodnotíme, ale tady to zastavení a přehodnocení a to, že... Takže když já teď jako ještě letos poslouchám a nejsem sama, že jo, se mnou tam studovalo spousta lidí a Pražská fakulta nebyla jediná, která tuhle příležitost dávala, tak když ještě někdo říká, tohle to jako naši učitelé neumí a nezvládnou, tak já se říkám, jako ale kdy? Já jsem to řešila 89, teď jsem to řekla, jo. Tak to je fakt dávno a ten svět se jako vyvíjí a za 20 let budou zase učitelé, ti, co třeba jsou teď na tebu doby, když nepůjdou s tím, tak budou ti, kterým ujel vlak, protože ty nové věci se nestihnou, je potřeba je sledovat. No, Rado. Já bych chcem povedat, že to jako, já to vidím jako hlubší vzorec. Ak já vidím učitelů jako ty, co to nezvládnu, já jim berem jich moc. Já jim vlastně jako, já jich dávám do pozície, že to nezvládnu a tu je to seba naplňující proroctvo, že to jako nezvládnu, ale potom rovnako pristupím k deťom. A častokrát to i na tých jako deťoch vidíme, že máme pocit, že oni v nejakom veku niečo nezvládnu, pretože my sme ten dospelý, ktorý si to preskákal, naučil sa to a my už predsa vieme. Bez pochopenia toho, že ich realita môže byť úplne iná. A v momente, keď pristúpime a zmeníme u nás ten narratív, a to je tá podstata tej zmeny, ktorú si musíme neustále uvedomovať, kde som ja. A tá kľúčová otázka, ktorú napríklad ja doporučujem pri každom procese zmeny, je položiť si otázku, ako ja teraz prispievam k nejakému problému. Pretože v momente, keď vy máte pocit, že nie ste súčasťou problému, tak k nemu vždy prispievate a nevedome. A väčšina problémov, ktoré my tvoríme, nie sú také, že ja by som prišiel do tej školy ako učiteľ a povedal, ja chcem vytvoriť problém a chcem, aby deti sa nedostali do zamestnania a trpeli v svojom živote. Tam ako je väčší problém, že ja s dobrým úmyslom vytvorím niečo, čo som vlastne ako vôbec nechcel vytvoriť, a začnem obviňovať niekoho iného alebo niečo iné na to, že on to spôsobil. Pretože som nespravil nejaký shift v tom, že nechápem, že to všetko so sebou súvisí. A ešte chcem iba dokončiť, a ono to súvisí, ja som spolupracoval na revizích RVP ako facilitátor, znamená, aby tá konverzácia sa viedla systémov, alebo sme pochopili rôzne perspektívy. A vy ste to povedal, v tej novej realite je dôležité mať vizi, ale vizi, ktorá je spoločná a ku ktorej sa ľudia, ktorí na nej pracujú, môžu ako dotknúť. Pretože ak ju nemáte, tak vy nedokážete v tom novom systéme nejakým spôsobom uřídiť ten systém a stále ujdete do toho, že ja som riaditeľ a rozhodnem, alebo ja som ten, ktorý to vedie. A tá vize sa častokrát ako veľmi opomína, pretože ju nevieme vytvoriť a ako úplne ako nerozumieme. A tu je ako príklad toho, že takto ju môžeme stvoriť. Jako čo je na konci toho, keď skončí tá škola? Alebo čo vlastne učíme? A tá vize by mala byť tým, ktorá vás vedie. A to je zase niečo, čo je nové, pretože tam je ešte jeden efekt a možno ste ho stretli, je zaujímavá. Vy musíte odovzdať nejaké akože kontrolu, ktorý nad tým máte. A ten moment ako líder odovzdať tú kontrolu a vzdať sa jej a veriť tým ľuďom je neskutočná vnútorná transformácia a pre väčšinu hýbateľov zmien je toto jeden z najťažších momentov, ktorý musia prekonať, ak chcú dosiahnuť nejakú zmenu. Ďakujem. Nebudu reagovať, běží nám čas a ďakujem, Rado. Jenom možná jednu věc, aby to nevyznělo hloupě.
To jsou to, co jsem říkala o tom, jestli učitelé se naučí nebo nenaučí, s tím se potkáváme. Ale ono to tak ve skutečnosti není, protože už v těch revizích jsme nějaký čas, 2 roky od vydání RVP, tak v těch školách to vidíme, že se to naučí. Ano, že to není problém, že to je možná jenom nejdřív prvotní strach nebo nějaké podceňování zvenku. Poslední otázka. Škoda, poprosím o stručnou odpověď Honzu Tomáše. Zažili jste nějaký jako opravdu těžký chvíle, možná průsery? Jak jste se s tím vyrovnali? No. Myslím teda v souvislosti s revizemi. Tak trak s revizemi. Ne, ta, u mě ta těžká chvíle byla, když my jsme nad tím přemýšleli a teď jsme si řekli, že tu informatiku na tom prvním stupni si budou učit ty učitelky. A já jsem před nima řekl slovo algoritmizace. Tak to, kdybyste to viděli, ten výraz, tak to jako byla hrůza, protože si zatím nedovedli nic představit. A když potom viděli obsah toho, co se po nich chce, a nějakou nenásilnou formou vlastně jsme se ty lidi snažili do toho navést, a to takovýma školeníma, kde to školení není něco, že musí umět, ale by byli schopní erudovaně odpovědět na to, jestli na to mají nebo nemají, jestli to můžou dělat nebo nemůžou. A moje překvapení bylo obrovské potom, když do toho jako by všichni šli. A vlastně teďka všechny učitelky na prvním stupni si informatiku, digitální kompetence chtějí dělat sami. A na začátku jsem mohl být skeptický a jednu věc bych tady chtěl říct, že vůbec nezáleží na věku těch učitelů. Za tu dobu, co jsem potkal, tak jsem potkal několik, a teď to nemyslím, nechci generalizovat, ale 25-letých absolventek čerstvých univerzity, které byly tak konzervativní, že vlastně prostě vůbec nepřipustili, že by to něco ve výuce mělo dělat. A paní učitele, který byli 2-3 roky před důchodem a šli do toho po hlavě. A naopak to byli ty lidi, kteří jakoby to roznášeli, ta pozitivní deviace tam v té škole, která to jakoby táhla dopředu. Díky. Já mám 2 věci, pokusím se stručně. První, sadili jsme na člověka, proto nám chyběla informatika pokryt v 8. a 9. ročníku, takže jsme oslovili odborníka, který pracoval na výzkumném ústavu technickém v Liberci, byl už důchodového věku a uměl minimálně 5 programovacích jazyků tam a zpátky. Jediný drobný problém, neuměl učit. Není to správná cesta. I to, že jsem byl 5 minut, jak se říká, na té hodině před svými žáky, ale zvládal jsem tu didaktiku, je asi lepší cesta, než jít tou cestou, kterou jsme šli my. To je zkušenost jedna. A druhou zkušenost jsem měl se zaváděním změny, nebylo to teda v revidovaných RVP, ale když jsme zaváděli do školy před asi 15 lety začít spolu, tak jsem šel tou cestou, jak říkal Rado, to znamená ten starý systém. Přišel tam osvícený mladý zástupce po vysoké škole ekonomické a ten jistě moc dobře věděl, jak se změna dělá. Není to cesta, která byla asi úplně správná. A myslím, že nejvíc tomu chyběla, ani ne ta energie, ta tam byla, byl tam i podpora těm učitelům, ale chyběla tam potom supervize té změny a její dlouhodobé udržování. A to bylo něco, co jsme si z toho odnesli, že tu změnu opravdu teď děláme přes menší skupiny, děláme ji, takže vlastně děláme ten nabalovací systém té sněhové koule. A na takovou tu skupinku těch učitelů, co nechtějí tu změnu přijmout, tak prostě potom, co to zavedeme a nějakou dobu to realizujeme, dosáhne to, řeknu třeba 60-70%, tak to prostě standardizujeme a řekneme, už jsme to ale rok a půl zkoušeli, tak to bude, protože to tady 60% lidí dělá a to se osvědčilo. A napojujeme to všechno skutečně na tu vizi. Ať je to jakákoliv změna, kterou děláme, tak to je nějaká moje nebo naše zkušenost. Díky. Děkuju. Děkuju, musím říct, že jste předčili moje očekávání, byli jste naprosto skvělí se svými, že budete dobří, jsem věděla, ale myslím, že jste, že to ocení i posluchači. Děkuju vám, že jste přišli, vám děkuju, že jste nás poslouchali. Já také děkuji za strhující a dobře zafokusovanou diskuzi. Daniela Růžičková, Rado Pitner, Jan Kuzebauch a Tomáš Řebíček.